Dnia 16 lipca w miejscowości Orlickie Zachorzy odbył się polsko-czeski puchar w zawodach pożarniczych. W tym roku wzięło w nich udział z Polski 2 jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w miejscowości Szczytna i Stara Łomnica. Po zawodach odbył się pokaz spinaczki przygotowany przez Straż Pożarną. Z tego idzie. Na kolik je ta nádrž? Obsah. Woda jest tam. No ale No, kolko? ale kolik? 1000. Ne, já jsem se ptal právě, to se dá vyndat, nedá? Nedá. Nie, trzeba odkręcić. No. Na zewnątrz to jest tamta. Tamtą się wyciąga. Takže u tohle motorem hnaný, pompa motorem auta. No dobry. Wszystko jest. No ale... Dneska tady můžeme vidět 4. ročník Orlicko-Bystřického poháru ve požárním sportu, kde se zúčastňuje 13 družstev, z toho jsou 2 družstva z Polska. Tento pohár vzniknul před 4 roky z důvodu česko-polské spolupráce, aby jsme si vyjasnili a upřesnili techniku, kterou mají oni na polské straně, kterou máme my na české straně, porovnání domluva, jak se domlouvat u zásahu a vůbec dotáhnout nějakou smlouvu mezinárodní do toho, aby jsme my mohli zasahovat v Polsku a polská strana na naší straně. Jedna je ze Štítnej a druhá je dlouho Polsko, Stará Lomnice. V České republiky máme Roketnici, Pěčín, Deštné, Orlické Záhoří, Třebešov, Kunštát na Moravě. Dneska zatím vyhrává Roketnice, 1. A jak stoją Polska? Polská strana je asi na 3. místě zatím. Międzynarodowe zawody strażackie zaprzyjaźnionych jednostek ochotniczych razem z czeskimi, nie? Z Polski przyjechała Stara Łomnica, OSP Stara Łomnica i jeszcze z Szczytna. Czemu akurat tylko 2 jednostki z Polski? Dlaczego nie więcej przyjechało? Miały przyjechać więcej, oczywiście miały przyjechać jeszcze 2 jednostki, ale nie wiem dlaczego nie dojechały, to jest trudno powiedzieć, może coś im tam wypadło. Aktualnie wystąpiła 1 jednostka, czyli Stara Łomnica, teraz akurat Szczytna. Wyniki są porównywalne dobre. I Czesi się mylą, i Polacy też się mylą, ale to są zawody zaprzyjaźnionych jednostek, to są takie bardzo fajne, bardzo miłe, uroczyste takie koleżeńskie zawody. W gminie Bystrzyca się nie odbędą, bo zostały odwołane. Na wstępnym roku, następny rok będzie aktualnie, wybierzemy z tych 10 naszych jednostek polskich miejsce, gdzie się odbędą te zawody. Jeszcze nie wiemy dokładnie. A ty? No.
27, to znamená, že to plošina dosáhne do výšky 27 metrů. Jako první bude předvedeno slanění. 2 hasiči se slaní z koše této pracovní plošiny, každý na jednom laně. Takže hasiči se nám začnou pouštět z koše. Co? Vidíte, že je možné, že hasič se v jakékoliv výšce zajistí, lano zajistí, má volné ruce, v jakékoliv poloze a může pracovat, zajišťovat. Samozřejmě může se do další výšky libovolné, jak si určí. Samozřejmě, že je možno ovládat i rychlost sestupu na určené místo. Takže a v této masce je sníženo periferní vidění do stran. Samozřejmě to je nějaký stres, kouř a tak dále. No a máme před sebou 4. ukázku, kdy bude předvedena práce s evakuačním postrojem. Bude předvedena evakuace postiženého ze proudu hasiče. Figuranta pro figurantku na evakuační postroj pomocí kabin, jak vidíte. Přes lano vystupají z postiženého místa do bezpečí. Takže takhle by to šlo zachraňovat, kdyby tady nebylo ten koš, byl tam třeba vrtulník, takže může postiženou osobu dopravit. Cen a tak dále, takže teď máte chvilku času na odpočinek, uklízení materiálu, samozřejmě na občerstvení a přípravu dalších věcí, které tady ještě budou. Kolik to je z metrů do toho, do chody? 15. 15. Chasing us, I say shit. Watch the war well.